Nyní se přesuneme k tématu, které mezi zdravotníky velmi silně rezonuje. Jde o právo dítěte na nepřetržitou přítomnost zákonného zástupce. Nepřetržitou přítomností se skutečně myslí 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Právo dítěte na nepřetržitou přítomnost zákonného zástupce vzniká již jeho narozením. Stejně tak je to s rodičovskou odpovědností. Kompetence rozhodovat o svém dítěti je plně na rodičích, až na výjimečné případy, které stanoví zákon. Zdravotník má naopak odpovědnost za odbornost své poskytované péče, nikoli v plošně za dítě po celou dobu jeho hospitalizace. Rodiče totiž vykonávají svá práva již od narození dítěte. To se může týkat například koupání nebo společného spaní v jedné posteli. Mohou nastat i situace, kdy může být právo dítěte na nepřetržitou přítomnost rodiče omezeno. Takové situace vymezuje zákon. Může to nastat například v situaci, kdy by byly narušeny zdravotní služby, anebo kdyby to bylo v rozporu s vnitřním řádem či jinými předpisy. Jak jsme si ale už řekli, vnitřní řád nemůže být v rozporu se zákonnými předpisy. Příkladem může být, když bude rodič pod vlivem návykových látek nebo bude například ohrožovat fyzicky personál.